Čus kundus, dámy a pánové, vítá vás Tlouštík Petr u dalšího videa. Dneska si dáme takovou asi reakci, dalo by se říct. Nebo jsem napsal na svoji facebookovou fanpage status, že bych chtěl natočit reakční video na téma Peťan Starter Pack, kde vlastně vytvoří moji fanoušci do komentářů obrázky a do těch obrázků zakomponují věci, které jsou podle nich pro mě ikonické, takže pokud mě třeba někdo sleduje od roku 2012, tak tam dá třeba hru Mafia 1, Mafia 2, bílou čepku a flašku rumu, protože v té době to u mě nejvíc jelo. Pokud je tady nějaký novější fanoušek, tak tam dá třeba Stena, nějaký sociál buket, jakože kýbl, do kterého při challengech zvracíme, nebo třeba flašku cigánka, protože to teprve pijeme necelý rok. A jako první nejlajkovanější koment je tady vlastně tenhle, Peťan Starter Pack. A tohle vypadá na nějakou novějšího fanouška, neboť tady máme teda flašku cigánka, kýbl na blutí, Stena, jak se škerí ta kurva, protože moc dobře ví, že mu zas potáhám nějaké odběry, když ho tady zmíním. A rypáček tady je, když to není úplně přesně jako můj pes, ale je to ta stejná rasa. Není to fotka mého rypáčka, ale dobré, děkujeme, dám ti lajčík a jedeme dál. Tady nějaký frajer nám zandal. Tomáš Friedl, seš pamětník a poznáš všechny hry, které Peťan natočil, takový menší starter pack her, co natočil Peťan Games. Udělal to týpek v malování. Jsou tam já, za mnou je teda Tomáš Anděl a Pauli z Mafie jedničky, což je klasika. Karmario, Slenderman s Rumem Božkov, což je největší klasika z roku 2012-2013. A místo holčičky drží za ruku Stena. Pak tady máme Resident Evil 5, Chris Redfield, a.k.a. Chris Červenopolák, Rucha, Crash Bandicoot, Ledej Kokonut, tady je z Vietkongu samozřejmě, taky docela profláklá série, když trošku novější na mém kanále. Rypák za mnou leží na koberci, válá si tam vajca. Další starter pack od Lukáše Kopřivy, kurva, to mě aj popilí, radši se napiju, aby jsem se nepopilil. Od pana Kopřivníka z Kopřivnice, nebo odkud je Lukáš Kopřiva. Vidím už teďka od začátku, že toto je docela old school rider, neboť tady máme teda Metropol, který jsem chlastal v roce 2012, aby jsem to tak upřesnil, tak to byla těžká být, kdy mě ještě YouTube nesypal nějak extra peníze, neměl jsem žádné sponzory, jako třeba cigánka, který nám dneska dodává víno, ale tehdy jsem chlastal to, co bylo doma, takže jsem vždycky zjebal třeba Metropol, když nebylo víno, nebo Rumex, nebylo na Rumex, byl jsem bídák veliký. Takže jsem chlastal Metropol, což byla největší, vole, stav nouze. Auto z Mafie, Stena, hej, potahej má, samozřejmě, to tak nějak podobně bylo, protože Sten za mnou chodil s prosíkem, jestli by jsem náhodou nemohl s ním nahrát nějaké video, a jsem se tak asi rok krútil, že jako ne, za tu kameru ti to sluší, ty čuráčku, radši mě jenom natáčej. A jsme tady za stav Tome, tohle je ono, samozřejmě hlášky z Mafie, bílá čepica, ale vidím, ty čuráčku, že jsi všiml, že jsem přibral a že mi narostla druhá brada, ty kurvo. No dobré, budu s tím velice brzo něco dělat, až se oteplí. A já si prdel seru a to bude ze mě tlustěch. Bude ze mě Fety Peťan. Další obrázek od Květáka, Květan z Buchlovic. Buchlovický květoš, takže tady máme čepicu s rovným kšiltem, když není teda bílá, většinou já jsem nikdy černé, myslím, že nenosil do videí. Rypáček samozřejmě, kýbl na zvracání. Mikrofon, asi jakože jsem sem tam nahrál nějaký mrtvý rapový track. A jak vidím, tak jakoby ten mikrofon z tu ruku je v tom kýblu s těma blítkama, čím asi chtěl pan naznačit, že rapuju samé blítky. Já se tomu nebráním, protože já nemůžu rapovat, já to dělám for fun. Pak je tady Rumcajs, což je odkaz na Rum. Není to jakože by jsem nějak měl v oblibě Rumcajsa jakoby pohádkovou postavu, ale jakože ten Rum. Cigaretky. Cigaretky, pozor, velký pozor. Květanec Buchlovic, já už měsíc nekůrím. Měsíc už nekůrím. Už se neprikuruje. Další starter pack od Daniely Sokolové. Ale to vypadá velice dobré. Vínko cigánek, což je klasika teďka už pro nás. Pat a mát, jakože já se Stenem, že jsme dobří žebráci. A všecko skurvíme, co děláme, to je docela pravda. Vietkong, ledaj Kokonuta, který mě nejvíc sral v té hře. Protože furt se zasekával, když nás měl vést někam dál v postupu. A samozřejmě Tomáš Anděl z Mafie 1, sociál buket,
a chlebíčkový labužník, který byl zmíněný, teda v Ruch the Movie, který vyšel nedávno. Ale velký pozor, pokud si někdo z vás vzpomene, tak od stejné značky, co vytváří chlebíkového labužníka jako bagetu, tak ještě dělá bagetu sírový mlsoun a tak se jednu dobu jmenoval můj kanál někdy v roce 2013. YouTube Ožungr Starter Pack. Víno cigánek samozřejmě tady furt valí, pak je tady rypáček, klasika a kurva, moje asi nejpoužívanější nadávka, kterou používám ve svých let's playích. Panáky vychlastané, zdarec ranec, můj pozdrav, stojka z mého livestreamu, room, room size. A pozor, old schooler alert, je tady Hitler, kterého jsem daboval v letech 2008-2007, takže velký big up. Tady máme slabikář, který jsem používal ve videu z roku 2012, jak se stát youtuberem. No a ještě je tady obrázek. Slyšel jsem, že Peťan zase bude šoférovat autobus, což je odkaz, jak už jsem zmiňoval, na autobusovou sérii, kterou teďka natáčím. Filip Ochos nám tady udělal hodně, podle mě zatím pro mě takový nejvíc srdcovější starter pack. Je tady moje úvodka, teda profilovka z YouTube, kterou jsem používal ty vole v letech 2013, asi 2012-13, samé je mi zle. Je tam ještě v tomto moje staré logo, i tady vidíte PTNGMS. Když jsem zakládal v noci ve 3 ráno svůj kanál, tak jsem si prostě tvořil profilovku a nenapadlo mě nic lepšího, než zebrat EA Games nebo EA Sports logo a přepsat to na Peťan Games. Takže tady vidíte PTN Games, dneska už jsem to zkrátil, je to pouze PTNGMS. Pak tady máme teda Penumbra, což je vlastně můj první let's play, který jsem natáčel v roce 2012. Mafia, což je taky pro mě velká klasika z roku 2012. Tom, hlavní postava z Mafie, který chlastá Metropol, samozřejmě už jsme si řekli, jak to je s Metropolem. Můj rypák s bílou čepicou a s modrým tričkem, vyskrýnovaný úplně z mojich prvních živých videí, kdy jsem se natáčel na Samsung Galaxy Ace, který točil 640x480, takže vidíte tu velkou bídu. No a samozřejmě tady potom je ten Stan, příživník za kamerou, to už jsme si taky říkali, že byl prva za kamerou. Jedeme dál. Děkuji Filipe Ochoci, toto je zatím nejlepší výtvor, co mě tak nějak pobavil, takové fakt topové shrnutí z mého old school lifeu na YouTube. Adam Wender nám vytvořil Peťan Starter Pack, je tady rypáček, můj merch Peťan, k tomu náramky. Bageta, chlebíčkový labužník, pak je tady Tomáš, Anděl, Mafia 1, Slenderman, Vinko Cigánek, mapa Hodonína, kde se nacházíme v našim studiem, Challenge, 15+, Stan, Pokémoni, to ani moc nevím, proč je tady Pokémon, ale možná protože mám jednoho Pokémona vykérovaného, cigárko, social bucket a 100% single brácho, tak to mě docela rozlamilo srdíčko! To už jsem tady viděl! Že 100% single, nechal jsem si to až nakonec, protože teďka se jdu vybečet do rožku a budeme pokračovat. Kurvo jedna. Za to nemůžu, no, že jsou ochlasta škaredy. Za to nemůžu, že jsou ochlasta, no, ani do ně nechci. Ranilo to mé city, vole. Ranilo to mé více city. Moje GTA více city to radilo. Ranilo. Nevím. Nerandil jsem s nikým nikdy. Bolí mě to. Hajzle. Hochu, tak toto je hodně dobrý. Taky hodně dobrý. Máme tady pozadí, docela taky už pro mě old school, což je vlastně z mých starých vlogů. Dále tady máme asi jakoby ze streamu screen, kdy nasáváme jak hajzl. Je tady nápis donate, kdy jim vlastně chodí donaty, takže za donaty chlastáme. Dále tady moje čepica, vínko cigánek, klasika. Jak mě ten holí hlavu, když jsem promrdal sásku ve vodní ruletě. Nějaké doutníky, jo, Robusto Tubes, což je zase odkaz na Mafiu. A na to navazuje i samozřejmě Django Reinhardt, který tvořil, nebo netvořil přímo pro Mafiu jedničku muziku, ale Mafia 1 a její členové výrobci odkoupili práva Djanga Reinharta, který tvořil v 30. a 40. letech hudbu, kterou oni tam použili. Pak je tady ten vodní sloup, který mám taky v pokoji.
Hodně lidí se domnívalo, že to je bong, ale není to bong, je to vodní sloup, stojí to litr někde vole v IKEA nebo v nějaké podobně kokotině. Takže tak, jedeme dál. Dále tady máme obrázek od Anetky, vole, která je docela známa na našich livestreamech, neboť se dostavuje už asi přes rok na naše livestreamy, na náš každý livestream a je tak vysloužila, že už jsme jí dokonce dali moderátora do našeho chatu, takže tam může pěkně banovat. A je tady to opravdu hodně, Peťan Game Starter Pack, máme tady Smashcast, na kterém vlastně streamujeme, dřív to byl Hitbox, dneska už se to přejmenovalo na Smashcast, nevím proč, protože to úplně skurvený název, je delší, takže se to na hovno píše někam do vyhledávačů a je tam k tomu pomlčka ban, protože na Vánoce jsme skrz to, že jsme se dívali na Sám doma jedničku a dvojku, dostali ban. Screen z čerty nejsou žerty, který my používáme, když nám dojde donate, tak se tam objeví GIF, kdy se vlastně tady vysypou Dukáty, Petr Purmenský, jaká příživníček, to mě zase velice těší, počet odběratelů, jeho kanálu 66 tisíc, a.k.a. potahanej, ale dobrej, tak to je v pohodě. Pak je tady náš social bucket, který opravdu používáme, tady tento růžový s tím logem, je tam navluto a nasráno, fotka ze Stenového Instagramu, kde jsme vlastně byli na rozlučce se Svobodou, kdy jeho brácha se šel ženit, tak jsme tam byli všichni oděni v mafiánských hadrech. A tady to vypadá jako, že předávání Soups Big Deal, kdy vlastně Sten mě tam nalíval panáka nebo něco, tak ona to zakomponovala tak, že si tam vlastně jakoby předáváme suby, neboť Stena jsem potahal. Pak tady teda jsou nějaké screeny ze streamu, kdy jsme tam dělali čurákoviny. Srazené autobusy, což je zase odkaz na můj autobus simulátor. Moje tričko, ČSAD Hodonín, protože z toho kraje jsem, takže by se mohl tady dělat řidiče. Peťošův přítulníček, je tady můj rypáček, pak je tady nějaký Vietcong, Crash, postava z Tekenu, pak je tady teda nějaký duch, a.k.a. ruch s rumem. Já si myslím, že podle mého tohle je normálně mistrovské dílo, které si kurva nechám zarámovat. OK, dámy a pánové, tohle by bylo všechno pro naše Starter Pack reakční video. Já se s vámi loučím, mrkněte do popisku, jsou tam 50% slevy na moje poslední hadry na realgeek.cz. Potom je tam taky odkaz na můj Instagram, kde dávám fotky a instastory z různých večerů, kdy jsou nachcany jak cepín. Taky je tam moje Facebook fanpage a pozor, můj Twitter, na kterém jsem tam zveřejním video, jakože neveřejný odkaz pro své cvrkoše, den dopředu. Takže pokud bych chtěl vidět nějaké mé videa s denním předstihem, tak stačí mě sledovat na Twitteru a tam se to dozvíš. Mějte se nádherně, Tlouštík Petr se s vámi loučí a jde si zacvičit. Čus kundus čus.